Imagine I'm Paul the apostle. Představte si, že jsem apoštol Pavel. And this is young Timothy. Představte si, že tohle je mladý Timotej. He would do something like this. Apoštol Pavel by udělal tohle. Now Timothy? Timotej? There are all kinds of religious men. Tam venku je spousta náboženských mužů. Even they've identified themselves with the church. Oni dokonce jsou napojeni na různé církve, na různé sbory. And they call themselves teachers and pastors. A oni se nazývají učiteli a nazývají se kazateli. Now they're always involved in teaching silly little things. A Timotej, oni vždycky vyučují malé, nepotřebné, nesmyslné věci. And all their little philosophies and their opinions. A všechny ty jejich světské filozofie, jejich vlastní názory. They're not lashed down and devoted to the word. Namísto toho, aby byli zakořeněni, aby byli zasvěceni slovu Božímu. They do what is right in their own eyes. Dělají to, co je správné v jejich vlastních očích. They're run by their own opinions. Oni píší o svých vlastních názorech. They'll even despise men who just are about the word, are devoted to the word. A dokonce nenávidí muže, kteří milují slovo a jediné, co dělají, je, že káží slovo. Tyhle ty muže oni nenávidí. Now that's how they are. A to je, jaký oni jsou. Now Timothy. A Timotej? As for you, son. Timotej, ty můj synu. Don't even look back there. Ani se tam nedívej. Don't you be like them. Nebuď jako jsou oni. For your part. Ta tvoje část. You preach the word. Když přijde na tebe, Timotej, ty kaš evangelium. Devote yourself to the word. Studuj Boží slovo. No one needs to know about your experiences. Nikdo nepotřebuje vědět, jaké máš nebo nemáš zkušenosti. No one even needs to know what's in your heart. Nikdo ani nepotřebuje vědět, co je ve tvém srdci. Because none of that is the power of God. Protože nic z toho není Boží mocí. As for you, Timothy. Timotej, když přijde na tebe. For your part. Když přijde na tvoje úsilí. Preach the word. Kázej slovo Boží. Preach the word. Hlásej slovo Boží.